Čus, já jsem další videjka a dneska to je další videjko z Lucky Vlogu, dneska jsem Bauchyč. No nazdar, to bylo nějaké rychlé úvod, co to je? To už tam není to taky to, už u nového videjka, že? Ne, já jsem čekal takový ten svěžnej název a to jenom Čus, lidi, tady váš a vítám vás u dalšího videa. No, lidi, dneska tady máme speciální Lucky Bloky, protože vyšly teďko před pár dnama a jsou to command blokový Lucky Bloky, protože vypadají jako command blok, ale zároveň mají na sobě právě jakože vykřičník, takže celkem pozor. Se bojím, co to jako bude, co z toho bude padat, jako. Jako uvidíme. Pozor, jo, jako no. Pozor na to. Jako, má to vykřičník. To jsou dneska seriózní Lucky Bloky, vaši, jo. Představ si, že poslední 3 nebo 4 videa, co jsme točili, tak byl já prostý trash a cancer. To je a diváci pravda. Jenom, jo, to se mi líbí, Franto, sdílej to ve združině. A teď tady máme seriózní video, takže i tak tady zanech like, nebo Franta ti ukradne Nutellu v družině. To je pravda. Hej, ne, ok lidi, ale jdeme se do toho brhnout, jsem jako hodně zvědavý, co z toho bude padat, protože fakt jsou to úplně totálně nový Lucky Bloky, ani tam nebyly žádný obrázky, co by z toho tak nějak jakože mělo padat, ale prej to má docela dost customizovaný dropy, tak uvidíme, co to bude. Nicméně jsme dvakrát, ale to nevadí, pokud se bude rejko líbit teďko, tak určitě nezapomeňte hodit like, ještě bude 1000 lajků, tak bude to super. Bauchyču. No jasně, cítím like, daj ho tam. Já ho taky tam cítím, takže jako leskni ho. Okay. Jdem se do toho vrhnout, jdem si tady samozřejmě Diamond Pickaxe a jdem se do toho dát. Tady učkej, něco smáčknem. Aha, je lmao. Jasně. Jsi zabil? To je ale... Dobrá, nice. Já si tady jenom hodím ještě spam point a jdeme na to. 3, 2, 1, pojď Bauchyču. Jdeme na to. Jau. Mecha Merchant? Aha. Já mám celý inventář dřevěný holí, to je blbý, ne? Dřevěný hole. Jaj. No jasně. OK. To není špatný, jakože mít takhle aerony. Já byli... Wow! Jau, díky. OK. Co se zvracíš? Já zvracím motičky. OK. Pokud tě bral. To bych bral, hej. Jou! Ne! Doma je. Ty máš problém. Máme všichni problém, protože hej, vážně blindness na dalších 20 sekund, boha jejda. I jsou dnes. Kámo, nevidím ani, co to tam nevidíš, spadlo? Pojďme, buď transparentní, řekni, co nevidíš. No, vůdu ten krumpáč, jsem dal krumpáč, meč jsem získal, peckáky. Já mám wow. Galaxy, ale mě to co vypadá jako galaxie, co to je? Co máš jako galaxy? Já tam nějaký, co to je, Golden Galaxia. Počkej, to je nějaký meč, ty varo. Meč máš, nice. Tady to píš, že to má damage 6, to je celá málo. Mě to zmizelo, já to vyhodil! To je dement. Mám to, sebral jsem to, skík jsem to. Škoda, ok. Time set 0, ať máme světlo a... Já si prostě jenom padneš dolů. A co bys na to řekl, cítím pochutinu. Až tak, kao? Ano. Ok, jo, silver... Ne! Jo. Proč jsou tady všude silver fishky, boha, já nechci silver fishky. Protože silver je stříbro, stříbro je druhý nejcennější, co se týče medailí, v tom případě, jelikož já vždycky jsem první, tak dostal si stříbro. Jo, takhle. Pádo prd. Oh! Nadhra. Cítím bombu! Bum do... No to je tak. To tady radši nebauchyču, jo, děkuju. Já... Jste... No, ne, radši nic. Neznáš, nevíš. Ano. OK, jdu dál. Moc mladý na to slyš, neznáš. A teď jenom, na co koukáme ve škole, no přesně na tohle, ne, tak vím všechno. Co jsem to kámo dostal, Lucky Microchip. A já nějaký tady... Oh, to je co dává, OK, nice. Já potřeba bys dal ale ten, peaceful, neumřu. Co tam máš? Bubáky. Bubáky? Už tam nejsou bubáci, ne? Děkuju mnohokrát. Ne! Dobrý, já ho zabil jedním hitem, co? A zas mám, jo aha, unlucky microchip, no tak ten dám do háje, fakt jako nechci. Oh, co to bude? No jen tomu microchipovi dej. No nazdar, ty diamanty. Chip a Dale jako. Chip a Dale? Ne, kámo, mám diamanty, nice, konečně. Mňám diamanty. Kámo, hej, počkej, ten strom, co tam máš, emeraldovej? No to jsem si tady ví, to ne. Ale mám taky, nice. Chceš nějaký to materiál tady, můžeš dostat. Hej, ale to je top, třeba to se mi líbí. Oh, co to je? Void Soul, tím bych tě možná potom mohl hitnout krásně. Uvidíme, jak to dopadne. No, jako můžeš to zkusit, já nevím, jestli to bude úplně fungovat, ale zkusit to můžeš.
Zkusím. Ty skeletony se mi moc jakože nelíbí, kámo. Já nemám hlavně žádný sword zatím, jo, by the way. Jejda. No, tak to na tom umřu, kámo. Ajajajajaj. Tyhle ty já jen tak nedám. Počkej, já musím dát tím pádem asi peaceful, pane Mecha King na skle. Máš Mecha Kinga tam? Jsem ho odjebal. Bych chtěl vidět, ty krása, škoda. Už jsem mu řekl buff. Buff. Okej. Okay. A bude jenom Diamond armor beru. Děkuju, díky, nice. Okay. To je vysoce kvalitní PvP, já jsem si jinak od začátku nehodil spam point, taky ne asi co? Já jo, ne, úplně na začátku, nevím, na začátku jsem si ho vzal. No já jsem ti říkal, ty vole, já jsem teďka naposled natáčel Lucky Blocky Citro, nebo jak jsem zjistil, že si tam na tajíčku házel normálně spam pointy. Jo. A já jenom, no co jsi to udělal, teďka budeš mít report. Ale tady mám toho Mecha Merchanta, ale no jakože... No, kdybyste nemohli točit s Citrem, tak je to tím, že má ban na Minecraft, jo. Až tak? No jasně! Tak to si jako nezaslouží nic jinýho. Wow. Kámo já... Co udělal to bude? Kámo, bojím se. Bojím se, kámo. Čum, já tady mám lepky a na to mám ještě v tom mezi tím mám pressure plate. To bude něco horší, jo. Wow. No to ti k tomu mám říct, jako seš hajdu. Nic se nestalo, kámo. No jo, to je dobře. Divný. Ne, boha. No, klasika, díky. Ho! Jejda. Jo, ono mi to hodil spam point, kámo. To je spam point. Cože? No, to je spam pointovej ten, tady má spam pointová věcička. Spam point, nebo co to je? Oh, Mecha Knight. To je to, ty to, co jste měl, kámo. Ano, on má ten samý sword. Můžeš vidět, FBI open up, teda close up, spíš. On má ten samý sword, já padám dolů, boha. No, nice. Mějte se krásně. Skálejte básně. Ne, asi. Proč jsem to zase řekl taky? Oh, nice. Ale nemám z něho ten sword, jaj, ty ho máš, já ne. To je nemilé. Celkem jo. A já mám jde ten poťák. Vážně mám tady zase druhý ten strom. Je, já jsem na konci. Jaká to rychlost? Jaj. Oh, mám ten sword, nice. Ukaž mi ho, on ale jakože není nic moc, jako. Jakože není ho moc, jo, to je ten problém. Ale jako, vypadá dobře. On jakože není úplně dobrý, to je ten problém. Vypadá dobře, on to je nějaký Golden Galaxia 6 a tak nevíš, takže to je prostě Gold Sword nějaký. Prostě takový Resident Sleeper. Ano. Sword úplně. Nevadí. Wo, ne. Wo, ne, jojo. Asi jojo. No. Chápeš mě asi, ne? Podle toho, co jsi slyšel. Dostal si na tato. Tak, jen tady zabiju tu ty silverfishky, protože nemám rád a jdeme zpátky, tam už mu tam ještě nějaký jsou. Nebudou, dobrý, nice. PvP, tady jo. Tyba, počkej, ještě ne, PvP, ještě ne, bauchyču. Ne, jen koukám teď na píču PvP a nech se páči tady, tyve, toto je. O! Ok, dobré. To si vezmu, děkuju. Tak co, Vašku, cítíš pochutinu? Cítím pochutinu, kamaráde. What? Kámo, co to je? To throw nevím. A snowball to throw lightning. Let it go, let it, to nefunguje, tak nic. Aha. Ok, tak no, tak já jsem na konci. No ok, nice. Tak jsem to vyhrál. Ne, mi to píše, že jsem vyhrál, tady mám winner napsáno. To kde? Vidíš, tady, vidíš to? A to jsi tam první, já nejsi. No ne, já jsem vyhrál. No. Já bych o tom mohl polemizovat. Radši nebudem o tom polemizovat. Dobře, bys prohrál, chápeš. Ok. Já to zařídím, počkej. Ne, nebo, ne. Počkej, já to zařídím u tebe, jo? No to nezařídíš. Bo, jaká rychlost. Dej mi něco, čím to zničím. Tak, jdem to zmečnout. To je rychlost, hledám, no, ty vole. Nic. Jenom na mě sekneš a přísám, že na jí řeknu to slovo prostý. Ne. Tak, no ty už mě řekl. Takže všichni jste totální ne... uvěřitelný diváci. Je to tam, ne. OK. A hej, počkej, takže já budu asi tady chtěl tím Basso Ultra. Tím asi na 100% já budu tady fightit, protože jako já popravdě nic jiného nemám. Ale, ještě bych chtěl ukázat lidi, lomeno Gamemode 1. Já chci vám ukázat, co tady jako by jsme z toho nedostali, protože já měl takový dojem, že z toho by mělo padat jako daleko víc věcí. Jako například třeba ten zajímavý look, kámo, čum na něj. A ono nic, Franto, co, ukáž? No, čuma je takovýhle zajímavý look, jako že ne, vypadá fajnově.
Jo, myslíš ten, který mám třikrát v inventáři, no tak. Ty ho máš? Krát nemám šípy, víš. Počkej, on střílí, ale... Máš game od jedničku, takže. Aha, ok, chápu. Takže tohle to tady bylo a mě ještě zajímá, jestli nějaký armor třeba není. Vůbec nevidím nic. Počkat. Dobře, tady spíš ne, armor tady žádnej není. Ale... A ten meč tady taky nevidím. Jaký, myslíš tenhle ten? To je ten Golden Galaxia. Tak jo, jsi ready, jdeme na to. Asi jo? Jdem se vybavit, počkej. Asi se do toho dáme, protože... no, tady na to koukám, že momentálně tady jakože přidal to jakože tři věci, ale... Zajímavý, no. Prostě command blokový lucky bloky na 1.12. Viděli jste to sami, co to přidává. OK, jdeme se do toho vrnout. Tak jo, počkej. Jsi ready? Ty máš ještě nějaký poťáky? No já toho mám, kluku. No to je pěkně vzít, já žádný nemám. Tak jdeme na to. Tak to je asi jasná výhra, tři, no, pro tebe, no. 2, 1, jdeme na to. Co to? Okej. Okay. No to tak to bylo jasný, kámo. Young bylo... Počkej, má... to by jsem ti neubral nic, jo? No tak to jsem ubral, tak se mi zregenerovalo. No teď je těma poťákama, no, já fakt nemám ani jeden. Pro finále, jo, ej. Au. Nic. Počkej. No tak, je, nestáším PvPčko. Au vajs. V tomhle tom. To bolí totiž, strašně se to zranilo. Ale no tak. To je. Tohle je hrozný lidi, to je fakt hrozný. Já jsem, dobrý, ten tady jsem. Ukaž mi. To je, nehituj mě, nebo tě hitnu taky. Já jdu rychle pryč, čau. Hej. Jump level 3, mám bráško. Pomalej, boha, to je hrozný. Ahoj, Rudu, čau. Tohle to není vážně dobrý, lidi. Já cítím tady nahoře nějakou pochutinu. Jsi dement. Ok, lidi, já myslím, že to asi bude stačit pro ty lucky bloky. Čekal jsem od nich trošku víc, přece jenom. Ne, že ne, čekal jsem, fakt. To mi taky od tvýho videa. Wow! Oh! Ne, tak, já jsem se do vážení, přátelé, že tady like. Hele. Tohle to nebudu komentovat. Dobře, lidi, my se uvidíme někdy příště. Když jako můžete se bavit na kanál, na toho popisu videjka a... Ano, jo. Budem tam točit nějaký lucky blocky taky. Ano, možná, ještě budem. Nevím co. Nevíme kdy. No, ve středu. Sakra. OK, lidi, mějte se a zatím čus. Naschledanou, mějte krásný den.